vyhrané, druhé prohrané, v čem byl ten největší rozdíl? Tak dneska jsme nepřistoupili tak jako včera, což bylo rád ze zajištěný obrany a vlastně včera se nám podařilo utlumit ten jejich nápor v první třetině a dneska jsme ji celou odehráli, no vlastně půlku třetiny jsme odehráli ve čtyřech, takže jsme si nepomohli, no, padl nám tam gól, potom druhý a už jsme se nedokázali schopit a něco udělat s tím zápasem. Možná u Litvínova jsme zvyklí na ten hezký kombinační hokej, ale nebylo to dneska až trošku na škodu, že jste moc si přihrávali, málo střílili. Je to tak a jsme si to říkali v kabině, že prostě spoustu situací tam hledáme ještě přihrávku místo toho, aby jsme vystřelili a myslím, že dneska se nám to hodně vymstilo. Včera se vám povedlo třikrát překonat Patrika Rybára, dneska nebyl dnes o tolik lepší. To bych ani neřekl, ale vlastně to vyplývá z toho, co jsme teď říkali. Prostě my jsme tolik nestříleli, jak bychom měli a tím jsme mu usnadnili hodně tu práci.